Krásné pondělní ráno, dneska je 8.1. a společně se podíváme na Reset Shopu. Jestli jste noví, poprvé tady jste na tomto kanále, díky, když zanecháte odběr každý den, tady právě ráno vychází shop, takže když zanecháte odběr každé ráno, se společně podíváme, co je nového. A jo, doufejme, že konečně vyjde nějaký nový skin, asi jsou ještě 4 v souboru hry, velký update bude až 23.1. Prosím. Tak schválně, scrollujeme to úplně nahoru. Koukal jsem, že tam možná něco bylo, to je základ Battle Pass, crew, auto, máme tady konečně novej skin, Sunspot. Za 12 D-Bucksů má 2 edit styly, tohle je jeho druhý. Nevypadá špatně, za 12 D-Bucks to není špatný. Máme tady i LEGO verzi, není špatná. A má to i baťoch, který má taky dokonce edit styl, můžete si zapnout ještě potom reactive. Takže to je teda skin za 1200, má i pickaxe, který stojí 800, takhle vypadá. Můžeme schválně použít i zvuk, teď nevím, jak se to dělá v tomhletom novém shopu, takže takhle vypadá pickaxe, má 2 styly. Pak tam je emote, dám kontroler vedle a máme tady ještě jeden emote, slow clap. Už jsem myslel, že tady je smějící se emote, na který možná čekáte. Takže novej skin, tohle nám tady zůstalo, to bylo včera. Vrátili nám piloty, skiny, tady má ještě LEGO verze, na to se ještě musíme počkat. Dále tady máme Cloudbreakera, ten není špatný, ale myslím si, že právě holčičí verze je lepší. Wingtip, taky nemá ještě LEGO verzi, a je tady i Glider, nevím, jestli někdo z vás by chtěl tenhle Glider. OK, a ještě tady je pickaxe, nevím, jestli náhodou tenhle ten pickaxe nebyl vzácný, možná. Pojďme dál, máme tady, myslím, že klasický LEGO skiny, které teď vracejí skoro furt. Bright Bomberka je zpátky. Phone. Zpátky emote. Squad. Takže nějaký ty emoty. Tohle bylo včera. Vrátili nám i tenhle ten bundle, ten taky se teď, ten se snad furt opakuje, mi připadá. Už tak týden v kuse, nebo už je týden, potom ho zase vrátí po týdnu. Máme tady dokonce holiday favorites, takže nám vrátili nějaké jakový ty Winterfest skiny, takže kdybyste si chtěli koupit tady ty skiny, tak za 800, vím, že docela dost lidí z vás je teď kupovalo, takže to jsou zpátky. Máme tady i teda zpátky tenhle ten bundle, Nokopsku, LEGO verzi, Rangera, celý bundle, kdybyste si to chtěli koupit, má to i pickaxe, stojí to přesně 2000 V-Bucksů, můžete si to koupit i zvlášť, Nokopska, Ranger, Glider za 800 a pickaxe. Nevrátili ale Candy, škoda, Candy X. Tohle je zůstalo, Witcher, Alien, Weekend. Jam tracky, ty jsou asi stejný, ty se budou teď furt opakovat, dokud nebude nový update a nepřidají nový. To je dnešní shop, díky, když budete něco kupovat na support creator code PAYU4, zanechte ten odběr pro další shop. Uvidíme se zítra ráno v 6. Zatím ahoj.